Tak jsem mu to ráno 8 hodin volal, říkám, no průser, dneska zapomeň na to, že dneska nějaké Brno nebo něco jako se odehraje, na váš hokej nejde elektrika, půjde až o půl čtvrté, no a to dojde do Brna o půl paté jako hotovo, mrdá cecký, že? Silnice zavřená, Brno do půl čtvrté. Volá, z telefonu se ozvalo ticho, asi tak 5 sekund, kurva, žádná činnost a pak jenom tu. A jsem říkal, ten moment mi se jeho trefný šlák, vola. Odpověděl a vypl, jo, čurák. No ale 5 sekund to trvalo, vole, rozumíš, než to kurva ty tu dělalo, vole. Ona si kurva, rozumíš, se chytal za dech, kurva, popadal dech. Třeba je, kurva, on třeba je dráždit, vole, držet v tom stresu, ať se z toho pojebe, vole. To stejně pukne, vole, mozek, vole, za chvíli z toho chamtění, půjdeš. Kurva, tady nějaké mokro, vole, je nalevo, je napravo, a keď si kurva bažiny, co tu dělají. Víš, všechno mají odvodněné dobře, kurva. Všude přikopy na vody, vole, no tak na vodu, tak to víš, tak to tak vypadá tady. Jde. Toho jsem si nevšiml. My jsme s Kubou usoudili, tak si toho příště všimni. My jsme s Kubou usoudili, že to byla nějaká kunda. Se líbí? No ani to je možné. 50 kilometrů, kurva, na Kalotinu. Kolik? 50 tady byla cedula, ne? Šel Kalotina, neviděl jsi to? A proč mě to tela bulharské klepalo na čelo, vole, co mě míhal do protikyty s tím manem, vole. Ale pičo, to říkal tady, naklepal tomu osobáka. Ten předjížděl jak piča, čestně. No a však, já potřebuji vědět, vole, kolik je to na Kalotinu, já mám navigačku, 50 mi to ukazuje. No já taky, ale že se Bulhaři jako výjimečně v něčem nepřepočítali. Že jim to sedí. Kurva, víš, kolik jim to muselo dát práce, aby to změřili přesně do piče? Aby to cedula trošku seděla? To muselo měřit takový 40 lidí, že to tak přesně, vole. To bylo zase umělé zaměstnanosti, vole, to si píš. Jo, tak jak na hranicách ty čipy je, vole, to je kurva práce. To připomíná ten film s tím Funesem, kurva, jak se to jmenovalo do prdele. Jeden hod a druhý Čehy. Je tady táto píča odbočuje doleva nebo zlíva. Tak tam taky kurva měl volební program. Plná zaměstnanost, plná zaměstnanost, plná zaměstnanost. Jo. Konečně ta píča bulharská jde do prdele z té cesty, vole. Jde do píče, nebo kurva. Ale jak odbočíme potom doprava, ale si to bacha na červenou, protože Kubu tu minulou jízdu vybrali. Přejel na červenou, já ještě říkám bacha, jsou tam policajti za křižovatku, ale stáli směrem jako od Kalotiny, ne, na té levé straně. Kuba, mrdá, vole, píča mrdá už ho měli, vole, ale nakonec to s nima uhádal, že neplatil nic, vole. No já tu chytli, vole, jak jsem měl dolů, na tom semaforu tady před tuto hlavní. Taky je červená, já mu říkám, ne, nebyla červená. Byla ještě zelená, on že ne, že oranžová, to říkám, to škoda, to je červená nebo oranžová, to prdele, taky říkám, že byla zelená. No, teď jsme se tam chvíli škykali a nakonec jsem taky jako odjel, bez ztráty kytičky. To jsou pamrdi, no, skurvení, co ten mával na tebe do mapky?
Toto je to kurva také, jak mohelníci traktory Alpiče, tady tento, tady do tohle.